vycvičený, pokropený, dobrá nálada v hledišti, tribúna je dneska vyprodaná, tak bavte sa, nezapomeňte, pitný režim v hospode tady a samozřejmě děkuju tady dětem, to je u desníče tady v té knihovně proberou, co by měli. Náš oslostřelec Martin Holek na jednu. Nižšího angažma pracovního oblíbe. Adame, nemůžu začít ničím jiným. To zcentroval? Nie, to som určite chcel vystreliť. Videl som, že golman je vyššie. Niekde bol 16, tak som to skúsil. A nechcel. Chcel som centrovať nejak to, on trošku tečoval ešte ten obranca a proste zapadlo to tam a mal som šťastie a teším sa z toho, som rád. Dal už niekde takového góla? Takýto veru ešte nie, určite. Zhodnotíš dnesko zápas, prosím? Tak prvý polčas vedeli sme, že hráme proti kvalitnému, dobrému, skúsenému súperovi. Oni mali možno trošku viac hry, ale do šanci sa nedostávali. Skôr si myslím, že my sme tam mali nejaké šance. Holas, tam Jaggerovi chýbal fakt kúsok a nejaký závar po rohu. Dostali sme gól, čo nás trošku mrzí, ale sila týmu sa ukázala a skvele sme vyrovnali ešte do polčasu. Druhý polčas sme dali ten trošku šťastný gól, ale išli sme si za tým a to, čo nám chýbalo, možno to šťastie v minulých zápasoch, keď nám tie zápasy ušli fakt len o nejaký detail, o nejaký kúsok, keď sme mali smolu, tak teraz sa nám to vrátilo a sme rádi, že máme prvé 3 body. Pavle, v prvé řadě velká gratulace k prvnímu vítězství na domácí půdě, je to tak? Tak děkuju, samozřejmě velice cenné s těžkým soupeřem, každoročně týmem, který hraje o špici, takže ta zkušenost tam byla vidět. My, možná nás to moc svazovalo, že tu výhru ještě nemáme,
tak jsme se nemohli dostat do té kombinační hry. Soupeř velice dobře bránil, dobře si rozstavoval hru, no a zkrátka první poločas jsme s tím měli problém. Zaplať pán Bůh, podařilo se nám to do poločasu srovnat na 1-1, i když zase řekl bych, že po jedné šanci soupeře jsme prohrávali, takže zase chyba, která se nám vymstila, ale srovnali jsme to, no a druhý poločas, šťastná branka, ano, přiznávám, ale i takovou jsme potřebovali, protože kolikrát soupeři nám to trefili šťastně a nám to štěstíčko moc nepřálo. Takže šli jsme zatím a ta šťastná branka nám pomohla ke 3 bodům, pak kluci to bojovali. Někdy hold ten fotbal není moc pěkný, ale tentokrát ty 3 body se počítají, takže jako musím poděkovat, že to takhle odmakali, bojovali a ceníme si 3 body a jdeme dál. Tvá pozvánka na příští týden, hraje se v Kunovici s Bčkem Slovácka, to není daleko? Není to daleko, derby utkání, takže zase musíme se připravit. Ty rezervy ligové vždycky mají svoji kvalitu, takže s pokorou jedeme dál a budeme se snažit bodovat. Díky za tvůj čas, Pavle. Ahoj. Děkuju, mějte se.